3-4 přednášky vždycky recyklovali téma aktuálního stavu právní úpravy kryptoměn. Nicméně je pravda, že se zas tak moc třeba za poslední rok a půl v té právní úpravě kryptoměn nestalo ani jak na české, tak v podstatě ani na té evropské úrovni, která by nás mohla nějakým zásadním způsobem zajímat. Na druhé straně se stalo to, že jsme v rámci kanceláře řešili celou řadu praktických případů, z kterých samozřejmě vzniklo know-how, vznikla celá řada i nových zkušeností, takže proto jsem se rozhodl, že to pojmeme dneska jako návod na přežití, jinými slovy, jako přehled situací v těch asi nejtypičtějších rolích, kterých se můžete octnout, pokud se budete kryptoměnami, lomeno blockchainem nějakým způsobem zabývat. A zkusím vám tady předat základní penzum nějakých informací o tom, co vás vlastně na té právní scéně může potkat. Takže pokud se budete cítit, že do některé té role patříte, nebo že byste do ní rádi patřili a zajímá vás nějaká konkrétní otázka, určitě se ptejte. Tak první věc, kterou bychom si měli vyjasnit, je, co to teda je kryptoprávo. Mě se na to ptají, ať už klienti, nebo známí, nebo zkrátka kdokoliv, k tomu řeknu, že dělám právní činu v oblasti kryptoměn poměrně často. Nejčastěji se potom bavíme o tom, že to není zas tak ultra nepodchytitelná oblast, protože vlastně kryptoprávo znamená v podstatě celá paleta právních řešení v nějakém konkrétním odvětví. No, není to zas tak moc jako nějaké specializované právo, které by mělo svoje vlastní právní předpisy. Spíš má nějaký dílčí odraz v různých právních předpisech, nebo tam ani explicitně nemá. Ale podstatné je, že to jsou v podstatě všechny právní normy, nebo prostě všechno, co v tom právu je, co se dotýká oblasti kryptoměn. Tohle je taková alternativní definice, jak negativní, tak pozitivní toho, co kryptoprávo je a není. Možná už jste se setkali s některým z těch řečení, výroků, kterých je červený křížek. To jsem se pokusil dát do takové jako kontrapozice, z které je zjevné, že to, co jsou ty výroky s tím červeným křížkem, jsou samozřejmě výroky chybné a zavádějící, proto nicméně často používané a často je to stav nějaké představy o tom, že kryptoměny nejsou dotčeny žádnou právní úpravou, že se na ně nevztahují daně, že je to vlastně něco, co je mimo systém. Ona ta úvaha není špatná v tom, že když se budeme pokoušet o kryptoměnách zamýšlet jako něčem, co je, řekněme, mimo systém v uvozovkách, vzhledem k svojí povaze nebo vzhledem k těm myšlenkám, které vůbec za vznikem zejména těch starších kryptoměn stojí. Je to jako ambiciozní představa a určitě se dá ta představa rozvíjet. Ale pokud chceme dělat něco praktického, co se dotýká té praktické reality, a ať už to bude v podstatě cokoliv z těch činností, o kterých se tady budeme bavit, tak se dostaneme do té praktické reality, tak přinejmenším bychom měli mít jasno v tom, že platí zkrátka to, co je s tou zelenou fajfkou a neplatí to, co je s tím červeným křížkem. To znamená, právo na to dopadá, dopadají na to daňové předpisy. Druhá věc samozřejmě je, jak moc intenzivně vstupují do toho světa kryptoměn třeba orgány státní nebo veřejné správy, které mají pravomoc se těmi otázkami zabývat. Nicméně, a to bych ještě na úvod rád zdůraznil, i když tam třeba nemusí vstupovat dneska nějak výrazně, tak existuje něco, čemu se říká promlčecí lhůta. A to je, řekněme, i v oblasti vstupu těch státních orgánů nějaká doba, po kterou ty státní orgány mohou začít nějaké otázky řešit. No. A ty lhůty nejsou úplně krátké a to, že dneska v celé řadě ohledů třeba ty veřejné instituce nemají tu digitální technologickou obratnost, která je potřeba k tomu, aby to dělali, neznamená, že ji nebudou mít za 3 nebo za 5 let. A
pokud se na to budeme dívat takhle, tak samozřejmě s vysokou pravděpodobností snížíme zejména ta zásadnější rizika, která se nás budou a mohou týkat, pokud něco s kryptoměnami děláme. Tak začněme hodlerem. Hodler zdánlivě nemá zase tak moc co dočinění s nějakými aktivními situacemi, protože hodler slova hodl neboli hold, to znamená někdo, kdo drží kryptoměny, kdo je drží za účelem toho, aby se mu postupně zhodnocovali a řekněme jeho investiční výhled sahá někde většinou daleko, většinou ani není nějak jako pevně uchopen. Takže se může zdát, že by v podstatě na něj zase tak moc toho dopada nemuselo, ale rozhodně na něj budou dopadat daně. Ani ne tak tolik třeba jako na fyzickou osobu, která prostě jenom drží a nic s tím nedělá. Bude to třeba jinak u právnické osoby a zásadní to bude, pokud začnete nějakým způsobem s těmi kryptoměnami nakládat. Třeba je odprodávat, třeba i postupně. Záměrně jako první bod uvádím, že podrobnost toho, jak to s daněmi funguje, vám řekne Michal Hanych, který pokud vím, tak bude nastupovat na přednášku po mně, což je odborník na slovo vzatý a pokud kdykoliv my v rámci kanceláře potřebujeme něco řešit v oblasti daní, tak první, komu volám, je právě Michal, takže bych nerad lezel do jeho odbornosti, proto to ponechám na něm. Já zmíním pouze to, co už jsem v podstatě řekl, to jsou ty daňové mlýny, jo? To jsou ty mlýny, které prostě melou pomalu, ale melou. Jo? To znamená, i v této oblasti nepodceňujme úplně možnosti, které přinese budoucnost. Tady jsem si pomohl u parafrázy na to obvyklé klišé, že budoucnost, ta technologická už je tady, jenom není rovnoměrně distribuovaná. Tak ta daňová tady ještě není, no, to znamená ta obratnost finanční správy nebo zkrátka jakýchkoliv orgánů, které se na nimi zabývají a budou zabývat, je nižší, nicméně až jednou přijde, tak tady bude a to, koho se dotkne, je jako velká otázka. Jo, to bohužel nevíme. Může to mít podobu, řekněme, efektu EET, že prostě se najdou prostředky, kterými to zdanění se bude jako aplikovat velmi plošně, nebo naopak se budou vybírat ty nejviditelnější případy, z kterých se třeba budou dělat exemplární a tak dále a tak dále. Jo. Tím vás nechci strašit. No, není tady smyslem mojí přednášky, abyste se vyděsili a brali to tak, že už teďka si na vás někdo brousí zuby, ale prostě z té praxe vím, že je dobré se nad tím zamýšlet a chci vás na to upozornit, abyste vlastně vnímali jo, to specifikum kryptoměn i v téhleté oblasti. Jo, že prostě je to tady jo, a prostě zkrátka ten stát, jmenou ty orgány, na to mají čas. Jo, takže je důležité si to uvědomit. Tak, hodlera samozřejmě bude zajímat, kromě daní v momentě, kdy bude prodávat nebo nakupovat, bude ho zajímat taky otázka toho vlastně komu, za jakých podmínek a tak dále, co prodává. Pokud budete vstupovat do té transakce s burzou nebo obecně řečeno s jakýmkoliv smluvním partnerem na druhé straně, který má svoje obchodní podmínky, svoje pravidla, vy jste v postavení té takzvané slabší smluvní strany, prostě buď to tam něco prodáte, buď to tam vstoupíte nebo ne a moc si nevyberete, tak na jedné straně nebudete asi řešit dopodrobna, jaké ty podmínky budou, když si je nemůžete vybrat, na druhé straně je určitě dobré mít představu o tom, jaké ty podmínky jsou. Ještě se k tomu dostaneme u tradera, který samozřejmě tyhle záležitosti musí řešit výrazně víc, ale i pokud pravidelně něco někde odprodáváte a pak děláte s tím související kroky, jako například to, že třeba držíte si nějakou rezervu na burze a tak dál, jo, tak stojí za to mít představu jak o těch podmínkách, opravdu o těch jako smluvních, takhle potom ruku v ruce s tím dejí nějaká kreditibilita, reputace těch partnerů a tak dál.
Zvlášť bych chtěl upozornit na to, že většina burz jsou zahraniční burzy a jsou provozovány zahraničními subjekty, včetně Coinmateu. No, to znamená burzy, která je v tom povědomí, že je česká, z toho důvodu, že je založena českými zakladateli, ale je to anglická společnost. Jo, to znamená zase, je dobré přistupovat k tomu tak, že pokud budete mít co dočinění, nedej bože, s tou burzou ve smyslu právním, tak pravděpodobně to bude nějaký cizozemský soud, kterého se to bude týkat, pravděpodobně to bude cizí právo a tak dál. Jo, to znamená, pak k tomu začínají přistupovat samozřejmě ty další faktory, jako je například support té burzy, jak funguje, jak ta burza si zakládá na tom, že umí vyřešit problémy bez nějakých tahanic. To je všechno dobré reflektovat při té činnosti. To, co pravděpodobně nikdo z nás, jak tady sedíme, nechce řešit v ideálním případě, nebo ještě řešit, je otázka dědění kryptoměn. Nicméně jako hodlera se vás to vlastně, jako hodlera, který fakt jako drží, tak se vás to týká nejvíc. Jo? Protože prostě budete držet, doufám, že dlouho, všem bych to přál, nicméně jednoho dne prostě už to vy nebudete a teď je otázka, co s tím. Jo? A pokud se naplní to, co si troufnu říct, taky všichni přejeme, že v době, kdy přestaneme držet, tak už ten kryptomajetek bude mít takovou hodnotu, že bude stát za to nad tím přemýšlet, tak nastanou buď to sice věci ve smutné době, nicméně relativně udržitelně řešitelné, anebo nastane totální peklo. Protože jakékoliv dědictví, které, řekněme, není vyřešené, ať už jakýmkoliv z těch právní způsoby, třeba tím, že prostě žádné dědictví nakonec není, protože ty věci vyřešíte za života, tak vyvolává jako extrémní problémy v mezilidských vztazích. Je to oblast práva, kde narazíte prostě na jako největší poměr toho, že se někdo setká s právem a toho, jak špatně skončí. Jo? Prostě lidi, kteří celý život, sourozenci, v rodinách a tak dále, spolu vychází bez problému, tak přesně v tenhle ten moment nastává jako okamžik toho, kdy prostě vyplujou na povrch úplně všechny záležitosti, které jste teď neřešili, a začnou ty tahnice. Co se s tím dá dělat? Především se s tím dá dělat to, že začnete dělat aktivní kroky už za svého života. A ty kroky jsou jednak právní, ale jsou do značné míry i technické. Právní si asi dovedete představit, ať už je to závěť, pak jsou ještě nějaké, řekněme, alternativy, typu dědická smlouva a tak dál. Jak jsem zmiňoval, je to i třeba nějaké nastavení toho převodu nebo nějaké rozdělení toho kryptomajetku už za života, což zase má svoje rizika nebo nějaké nedostatky. Nebudu do toho zabíhat hlouběji, pokud se do toho chcete ponořit hlouběji, tak kolegové napsali před 2 lety e-book, který si můžete zdarma stáhnout na našich internetových stránkách, ve kterém se těmito otázkami zabýváme a zabýváme se tam právě i tou, jako tím technickým, lomeno procesním aspektem. Že když řeknu úplně triviální příklad, tak prostě pokud zítra zemřete a máte krypto a nikdo ve vaší rodině o tom nic moc neví, tak pokud máte nějaké žijící dědice, kteří budou dědit ze zákona, což myslím, že i většina z vás mít bude, tak tohle zase takový problém nebude, ale problém bude, jak se k tomu dostat. Jo? Takže třeba notář se jí dozví, že tam někde je nějaké krypto a řekne, no tak fajn, jak se k němu dostanu. A jo, ti vaši příbuzní řeknou, no nevím, já vím, že to měl někde, jo, že měl takové USBčko měl, ale nevím. No, tak notář řekne, no tak to je tak asi všechno, jak vy přineste tu USBčko, to může být jako ten předmět samotný, můžeme dát do toho dědictví, který jako bude stát tak v té zůstatkové hodnotě jak 200 korun, jo, ale on to nevyřeší, jo, on to nevyřeší a vlastně, když už jsme u toho, tak samozřejmě i když to budete mít vyřešeno, tak i tak můžou vznikat problémy u toho notáře, zejména v současné době, protože pro ně je to prostě nová věc, nemají s tím zkušenosti. Takže konkrétně třeba řešení
zejména u někoho, kdo ten kryptomajetek prostě má v nějakém větším objemu, je povolat takzvaného vykonavatele závěti. Jo, to může být v podstatě kdokoliv, ideálně někdo, kdo teda rozumí tomu procesu, jak s tou kryptoměnou naložit. Může to být osoba třeba, která má i nějaké povědomí o tom, kde jsou ty klíče, kde jsou ty hesla a tak dále. Ale podstatné je, že to bude vlastně takový pomocník toho notáře, jo, v těch technických a procesních otázkách. Takže, abych to neprodlužoval, pokud vás to víc zajímá, přečtěte si tu knížku. Není to jako nějaký velký problém si to nastavit. Největší problém je, že lidem se nechce řešit, co bude, až můžou. A tím pádem je to taková typická prokrastinovaná aktivita, kterou rádi pořád někam jako odsouváme na pozdější čas. Jo? Ale je dobré na to myslet. Tak, těžař. Rovnou řeknu, že se budeme zabývat teďka těžařem ve smyslu někým, kdo se zabývá těžbou podnikatelským způsobem. Jo? To znamená ve větším, za účelem dosažení nějakého jako vyššího zisku a tak dál. Což neznamená, že to, o čem se budeme bavit, se netýká i jako hobby těžby, samozřejmě se jí týká, ale ten zásadní rozdíl bude právě v tom, že při té hobby těžbě vy vlastně budete ta, co jsem zmiňoval, ta slabší smluvní strana v těch jako předem daných smlouvách. Jo? Takže prostě koupíte si 2-3 karty někde, někde si zapojíte doma do zásuvky, nebudete tam asi vyjednávat extra nějaké podmínky, takže to je spíš pak o té ekonomice, jo? Ale o tom se teď tady bavit nebudeme. Tak, k tomu, co všechno se týká těžařek. Železo, beton, elektřina, to znamená hardware, prostory, kde to umístím a samozřejmě to zásadní, a to je elektrická energie, která mi zařízení bude pohánět. Touhle oblastí se zabývám v poslední době poměrně jako intenzivně, jsem velmi blízko nějakým jako vyjednáváním, kde se právě řeší, jo, ty detaily. Takže nejprve jako zhrnu spíš nejenom jako právně, ale i řekněme z hlediska takových těch detailů a těch jako obchodních aspektů toho, co je tam potřeba řešit, nebo i technologicky vlastně. Týká se to zejména toho prostoru a dodávek elektřiny. Velmi častý problém je, že ta druhá strana toho kontraktu, těch vztahů, nebude buď to vůbec vědět, o co jde, anebo velmi matně, a ještě v horším případě bude mít jako dost negativních předsudků. Jo? Proto jsem tam zdůraznil a zvýraznil, že je to průkopnická činnost, a pokud vy se rozhodnete tuhle činnost dělat, tak prostě jste v tom postavení průkopníku, i kdybyste se cítili sebe konzervativní. Jo? Prostě budou na vás vždycky ti elektrárníci, ti vlastníci těch velkých nemovitostí, těch objektů, kde to umístíte, prostě budou se na vás dívat jako na někoho, kdo je sice zajímavý tím, že se do toho pouští, jo? Ale je to prostě pro ně totálně španělská vesnice. Takže vlastně jakýkoliv diskomfort, který vy jim přinesete, a na který oni pravidla ani nejsou moc zvyklí, jo, tak je to jako bude obtěžovat, budou tam vidět ty rizika a vy se s tím budete muset vypořádat a v podstatě přesvědčit o tom, jak to vyřešíte. Jo. Typický příklad, teplo. Jo, zapojíte někde prostě 100 a více kilowatt těžby v nějakém prostoru, 100 kilowatt tepla je dost. Jo. Kdybychom ho zapojili v téhleté místnosti s otevřenými okny, tak možná se to jako uchladí, ale bude to problém. To znamená, je to otázka toho, řekněme, řešení smluvního, ale dbejte extrémně na vyjasnění si vlastně těch jako podmínek, těch technických aspektů na začátku. Chtějte, ať jsou u toho lidi, nejenom ti business lidi, ale i ti techničtí lidi, ti správci, prostě, kteří tam jako fyzicky jsou. A snažte se jako si odpracovat na začátku prostě to zjištění, jo, a to jako uvědomění té druhé strany o těch detailech. Protože se vám to potom vrátí na snížení jako problému už v momentě, kdy už jednak dotečí nějaká investice, už pravděpodobně máte nějaký výhled, kdy a jak a kolik se má těžit. A teď se začne řešit, ježišmarja, tady se to přehřívá, já si myslím, že to je moc teplo, vy budete tvrdit, že to není moc teplo, že ta karta prostě se sama vypne.
Jo, těch problémů bude fakt jako hodně, takže čím víc na začátku, tím líp. Když se dostaneme potom konkrétně teda nad rámec toho prostoru k těm dalším záležitostem, tak u té elektřiny, nebo ještě se teda vrátím k tomu prostoru, protože potom je důležité taky to zohlednit ideálně v té smlouvě. Jo, v podstatě zohlednit tak, aby tam raději byly vypsány ty jednotlivé jako parametry technické, ne nějaké ultra detailu, ale prostě tak, ať vám potom zpětně někdo, když se zlekne a řekne, že to nechce, tak ať vám nemůže říkat, no ale to my jsme si mysleli, že to bude prostě jinak. Jo. Je lepší být tomhle podrobný, protože podrobnost té smlouvy vede vlastně k snížení těch rizik. Jo. Ta druhá strana to pravděpodobně dá nějakému svému právníkovi, ten se na to podívá, probere to s ním, budou o tom diskutovat, dost si tam toho vyjasní. U elektřiny zase odlídnu od záležitostí ceny, stability a tak dál, jo, tím se určitě zabývat budete, ale co je podstatné z právního hlediska, jsou tam vždycky přesahy do nějaké, jako, nějakého energetického práva, ti elektrárníci, případně jiní poskytovatelé je nebudou znát, protože pro ně je relevantní to, co oni využívají při té běžné činnosti. Zase vy přicházíte s něčím novým, chcete tam najednou u nich odebírat jako poměrně velký objem, na který oni nejsou zvyklí, jo. Jsou tam typické obnovitelných zdrojů, jsou samozřejmě nějaké dotace, jo, a tak dále, to znamená, je dobré jako spíš proaktivně, jo, už řešit tyhle otázky s tím elektrárníkem opět, je lepší to zjistit na začátku a vyjasnit si to, než to zjistit potom, když se to rozběhne a on dostane strach, že přijde o zelený bonus nebo o cokoliv dalšího. Pojištění, to asi nemusím ani rozvádět, prostě jde to pojistit, není s tím problém pojišťovat jako provoz toho hardwareu, protože je to vlastně provoz počítačů. No, není to tak zásadně problematické jako pojišťovat si někde kryptoměny v Bůzkově nebo na jakýkoliv adrese, protože tam naopak potom ta likvidace tu pojišťovnu je opět něco neznámého, ale tohle to je víceméně provoz datacentra, provoz hardwareu. Tak, navazující právní otázky, víceméně pokud budete těžit a nic víc v uvozovkách, tak vás bude zajímat zase to, co hodlera, to, co trochu i tradera, takže budete pravděpodobně prodávat přes nějakou burzu, tam má nějaké podmínky a tak dále, to jsme si řekli. Je možné, že pokud budete těžit ve větším a další dobu, začnou se na vás obracet zájemci o odkup těch kryptoměn, protože budou chtít využít výhody toho, že to jsou ty takzvané virgin coiny, jo, to znamená kryptoměny, které jsou čerstvé z těžby a nemají žádnou transakční historii. Tam jako jedna věc je ošetřit si to, řekněme, smluvně, druhá věc ale je, že se může prostě stát, že přijdete do styku s penězi, které můžou mít mašličku, když ji tam nevidíte. To znamená, tam si dejte pozor na otázku AML, jo, takže opatření proti legalizaci výnosu z trestné činnosti a financování terorismu, je tady na to zvláštní zákon. Někde tam mám na něj odkaz. Jde o to, že pokud to budete dělat pravidelně, tak se dostanete v podstatě do role osoby, která poskytuje služby spojené s virtuální měnou, což je mimochodem případ i toho cloud miningu, jo, to znamená poskytování výpočetního výkonu, že vám lidi budou platit za to, abyste pro ně těžili a tak dále. Pokud budete v postavení té osoby, máte nějaké identifikační povinnosti vůči té druhé straně, potom i kontrolní povinnosti, když ten vztah bude opakovaně, jo, takže budete muset si třeba vyžadovat od něho, jako, jaký má původ příjmu. Je to nějaký proces, který se nastavuje a dá nastavit. Spíš v téhleté roli je důležité si jako uvědomit, že i ten těžař se do tohohle toho může dostat, jo, byť to není zase tak intuitivní jako směnárník. Tak, tady jsem dal definici toho, co se rozumí tou povinnou osobou, ta definice je obecnější, jsou z mého pohledu obskurně extremistické výklady, které vedou k tomu, že každý, kdo v podstatě přijímá třeba kryptoměny jako úplatu za zboží nebo služby, je povinná osoba. Prostě je to nesmysl, klidně potom můžu vysvětlit proč, kdyby to někoho zajímalo. Jo, samozřejmě, že ta úprava primárně míří na ty uzly, na ty jako podnikatelské subjekty, které umožňují ten vstup a výstup do toho kryptoměnového světa. Jo.
Tak, trader. Jako trader jako takový se zase nebudete zase tak extrémně lišit od toho hodlera, v čem asi budete muset se víc jako zabývat nějakými záležitostmi nebo být více ve střehu, tak jsou tyhle ty tři oblasti, takže pokud hodler, který občas jednou za rok, za dvakrát za rok něco prodá, zas tak extra si nemusí řešit, jestli je lepší Bitfinex nebo Kraken nebo co, z hlediska podmínek, jo, tak u tradera, pro kterého to není chleba, samozřejmě ty podmínky by měly být něco, co řeší, protože se ho taky mnohem víc týkají rizika případných sporů, ať už s tou budou samotnou, nebo třeba i v souvislosti s nějakou klientskou základnou, kterou může mít a pro kterou tam obchoduje. Jo, takže tam je dobré mít jasno, že třeba v tom, že BitMEX jako je do značné míry jako neuchopený, neuchopená entita, neuchopené prostředí, což neříkám, jako nepoužívejte BitMEX, říkám, pracujte s tím rizikem a nějakým způsobem si ho říjte. Jo, tak co se týká obchodování vlastně s Bitcoiny, to se týká traderů, týká se to asi i řady dalších oblastí. Je to taková vsuvka do těch úvodních bodů, že jako ČNB Bitcoiny řeší, neřeší. ČNB vydala v podstatě dvě, řekněme, nějaké základní stanoviska v obchodování s Bitcoiny už v roce 2014, poměrně brzo, a potom s takovými převodními tokeny, kde vlastně upravila tu definici jako na zobecnitelný pojem, který se dá použít, exchange tokens, takže řekněme většinu payment tokenů, asi nějaké utility tokeny, ve kterých v podstatě vymezila, že nejde o předmět nějaké jako regulace, když jde o nakládání, obchodování, když jde prostě o to, že vy sami něco děláte se svými penězi, jo, tak tam žádná explicitní regulace není, že byste museli nějakou licenci, speciální živnost kvůli toho. To není. Na druhé straně, zejména tady v tom druhém stanovisku, ČNB vlastně vymezila, že pokud půjde o přesahy, ke kterým se za chvíli dostaneme, do kolektivního investování, do nějakých investičních nástrojů, tak tam samozřejmě se nehledí na to, že to je kryptoměna, hledí se na to, jaká je podstata toho nástroje, jaká je podstata toho vztahu, ať už je v ní kryptoměna, nebo fiat, nebo cokoliv jiného, jo, tak ty předpisy na to normálně dopadat můžou za nějaké okolnosti. Fond. Pod fondem si představte vlastně i takový jako přirozený posun toho tradera. No, protože fond asi na první dobrou každý z nás bude vnímat jako investiční fond, už nějakou větší, zajetější strukturu, ale reálně je to vlastně vývojový stupeň řady lidí, kteří začnou tradovat, protože když tradujete, jde vám to, nestydíte se to vysvětlit ostatním, že vám to jde, tak velmi brzy se na vás začnou obracet vaši známí kamarádi a jejich kamarádi a tak dál a říkat vám, hele, já bych třeba taky ti dal 100 tisíc, že bys mi to tam jako tradoval a td. No, a vy řeknete, no tak, když mi to jde, tak proč ne, že jo, jako může být. A nejdřív budou 2, pak 4, pak 10 a tak dále a vy budete mít furt pocit, že vlastně děláte nějakou jako dílčí službu pro pár lidí. Ale to, co reálně děláte, v takovém případě velmi pravděpodobně, je to, že zhromažujete peníze nebo věci, jak si to vyložíme, co ty kryptoměny vlastně jsou, ale něco, co tady v té definici určitě zhromažujete. Pokud to obchodujete společně, to znamená, máte to řekněme na jednom burzovním účtě, vstupujete společně do těch pozic a tak dál, tak společně investujete do nějakého majetku, takže kupujete, prodáváte kryptoměny. A vzhledem k tomu, že tento očekávání spočívá v nějakém růstu ideálně ceny toho, co jste koupili, no tak ten zisk investora, i váš samozřejmě, ale tady primárně investora, je závisí na hodnotě nebo výnosu z toho majetku. Jo? A to, že děláte kolektivní investování, v praxi znamená, že pokud to budete dělat pro maximálně 20 fyzických osob, které nejsou kvalifikovanými investory, tak v podstatě stačí, když se zapíšete, je to opravdu ohlášení do nějakého seznamu České národní banky. Jo? Jinými slovy, je to
postup podle paragrafu 15 zákona o investičních fondech a společnostech, to správa v podstatě. A v takovém případě, jako z regulatorního hlediska, není problém. Jo, to znamená, když to děláte tady v tom menším počtu, jsou tam nějaké limity i objemové při obchodování na páku a bez páky. Nebudu do toho zabíhat, jo, ale řekněme, že většinou se to daří splnit. Pokud těch lidí začne být víc než 20, tak v podstatě začíná problém, protože vy se musíte rozhodnout, jestli to budete dělat v vozovkách jako na šedo, jo, to znamená, budete to prostě dělat a porušovat tu regulaci, takže když by se stalo, že ta čina za vámi přijde, tak samozřejmě to může hrozit nějakou pokutou, kdyby to bylo opravdu už ve velkém objemu, jak počtem lidí, tak počtem peněz, tak tam můžou být nějaké přesahy jako do trestního práva. Nebo to budete dělat teda plně legálně, potom je to řešení založit si fond kvalifikovaných investorů, kde nám v podstatě vznikají dva základní problémy. Kvalifikovaný investor je osoba, která, když to úplně strivializuju, tak vám dá aspoň 1 000 000 Kč v případě toho fondu a bude mít nějaké investiční zkušenosti, vyplní vám nějaký dotazník, budete schopni tomu regulátorovi prokázat, že má nějaké pozadí investiční. Což asi nebudou úplně všichni ti investoři. Jo? To znamená, vy potom jako už se musíte rozhodnout, a to jsme u té druhé otázky, to je ta jako obchodní. To znamená, na jakou škálu míříte, v jakém čase tam míříte, jaký typ klientů chcete vyhledávat, jo? A budete si muset vlastně obchodně namodelovat to řešení do nemalé míry uměrně tomu, jaká je ta regulace. Nejde to obejít tím, že byste si založili 10 SROček a na každém je 20 lidí. Jo, ta regulace je striktní v tom, že prostě jedna fyzická osoba, jako ten správce, může spravovat portfolio maximálně 20 nekvalifikovaných investorů. Jenom doplním, že toho paragrafu 15 tam můžete mít neomezený počet těch kvalifikovaných investorů, ale pro potřeby toho paragrafu 15 ta investice musí být vyšší, ne 1 000 000, ale 125 000 €. Jo? Je to prostě z nějakého důvodu, tam je tenhle ten rozdíl, takže vlastně vám to musí být ještě o to větší investor. Určitým řešením je nedělat kolektivní investování, byť bude mít svoje jasné limity, a tím neděláním se rozumí, že vlastně společně neinvestujete. Reálně by to vypadalo tak, že vám 5 lidí dá prostředky, vy zřídíte 5 samostatných účtů na burze třeba a budete tam vstupovat samostatně do těch pozic. Pokud budete mít robota, který tam bude vstupovat do všech pozic pořád stejně, akorát to budou samostatné účty, jo, zase se blížíte nějakému obcházení té regulace, protože je zjevné, že jste nějakým technickým prostředkem vlastně obešli to, že to investování je společné. Jo, nicméně, jo, jde k tomu hledat nějaká cesta, zase záleží hodně na tom typu toho správce, toho biznisu, toho portfolia, o které tady jde. Většinou to jako u těch, řekněme, organicky se vyvíjících traderů do těch správců portfolií to není zas tak jako potřeba. Jo. A protože oni většinou právě dosáhnou toho počtu, tak už pak se začínají ozývat i třeba investoři s nějakým větším majetkem. Ale zase, jo, jako ve všem, jako už jsem říkal několikrát dneska, důležité je se prostě nad tím zamyslet, jo, říct si, co teda vlastně jdu dělat, nastavit si tam nějaký sebekontrolní mechanismus, že si jednu do čtvrt roku řeknu, jak to teda reálně je, jo, a mít nějakou základní obezřetnost. Jo. Jsou i případy, kdy to pak skončí tím, že vám někde něco zablokují na burze a najednou zjistíte, že tam to je hodně peněz, ale vy zároveň jste podceňovali tu regulatorní část a co teď. Jo? Takže se pak snažíte, aby se to nikdo nedozvěděl, a je s tím dost problém. Tady jsem ještě dal pár příkladů toho, co vlastně je a není společné investování, souvisí to trochu s tokenizací, takže se k tomu vrátíme, když projdeme tu tokenizační část. Tak, tokenizace. Asi většina z vás o tom slyšela, já to zkusím napasovat jako na tu definici jako víc právní. V podstatě tokenizace znamená,
že buď to teda vytvářím nějaký jako utility token, to znamená nějaké aktivum, které má obvykle význam v rámci služby, platformy, většinou se tam s ním platí, ale může mít nějaké další funkce, kterým se tam jako token používá. A nebo je to takzvaný typově security token, jo, který se v podstatě chová jako nositel nějakého práva nebo nějakého jako specifického vztahu k nějakému majetku, nějakému subjektu. Typické příklady, nějaké opční právo třeba na akci. Jo? Tam, kde není třeba stanovená povinná forma nějakého práva v podobě cenného papíru nebo nějaké specifické listiny, tak můžu to opční právo vlastně členit do toho tokenu a ten token potom posílat. Potřebuju, jo, nebo nějaké právo na výnos z nějakého majetku, i případů je hodně. Co je důležité, pokud se rozhodnete jako něco tokenizovat? Jo, tak zase důležité je podívat se v podstatě na tu regulaci. Protože na jedné straně jsme poměrně unikátní zemí, jak v Evropě, tak na světě, kde se můžete jako umně vymknout úpravě cenných papírů, což v podstatě znamená, že když uděláte token, který bude mít v sobě právo na podíl na zisku, řekněme vůči třeba nějakému SROčku, tak to nebude cenný papír a vlastně nebude na to dopadat žádná explicitní regulace, konkrétně v tomhle případě. No, prostě jde to tady udělat, což je fakt unikat. Jo, to nevím o žádné jiné zemi, kde by to šlo. Slovensko na tom bude podobně, protože má tu úpravu jako velmi podobnou, ale jinak to tak nebude. Na druhé straně existuje cosi, co se nazývá investiční nástroj. Jo. Typicky investiční nástroje jsou nějaké futures, jsou to opční práva. Jo. Je to už kategorie, která je vymezená i v zákoně o podnikání na kapitálovém trhu. A jak jsem zmiňoval to opční právo, tak tam naopak vy v nějaké regulaci budete. A teď už začíná taková tak rozvětvená situace, že budete v regulaci toho, že můžete to třeba vydat, ale bude problém zprostředkovávat obchody s tím spojené, bude problém poskytovat nějaké služby, protože to byly investiční služby, měli byste na to mít licenci a tak dále. Tak a tím se blížíme do závěru. Vrátím se teda ještě jednou k tomu příkladu. Tak, tohle jsou tři příklady vlastně tokenizace, kde jsem chtěl poukázat vlastně na přesah do té regulace kolektivního investování. Těžíte kryptoměny, chcete vybrat peníze od investorů, děláte crowdfunding. Pokud ho uděláte za účelem financování, rozvoje té těžby, rozšíření, investování do toho podnikání, můžete to udělat, nebude to spadat do toho kolektivního investování, nebude to investiční fond. Jo? Nebudete porušovat potom ty ustanovení a nemusíte mít tu regulaci. Nemovitosti naopak, vyberu peníze, nakoupím 5 domů v Praze, budu je pronajímat na Airbnb nebo na něco jiného, budete tam. Pokud budu ale stavět třeba ty domy, budu v podstatě provádět stavební činnost, tak tam zase jako nebudu. Jo? Nemovitosti jsou specifické v tom, že je k tomu nějaký jako výklad. Takže tímto pro dnešek uzavřu zhrnu. U té tokenizace jsou tam zajímavé možnosti, pořád a ještě asi nějaký ten pátek i budou. Samozřejmě, pokud budu chtít jít do zahraničí a nabízet ty tokeny tam, už se musím dívat taky na úpravu zahraničí, ale to, že tam jsou ty zajímavé možnosti, neznamená, jo, že jsou tam neomezené možnosti a můžu si dělat, co chci. A měl bych se prostě dobře informovat a zamyslet nad tím, co dělám, proč to dělám, vůči komu a jak to uchopit, abych ideálně využil vlastně toho prostoru a nešlápl zbytečně vedle. Takže to je ode mě všechno, děkuji za vaši pozornost a jakékoliv dotazy můžete pokládat teď. Když bys vzal hypotéku, měl bys nějaký barák a chtěl bys ten barák kdyby tokenizovat, dejme tomu, že by v tom baráku nebo bytě žili třeba tři lidi, platili by si společně tu hypotéku a potom by si přerozdělovávali nějak ty tokeny, jako ty security tokeny, které by je předurčovali jakože vlastníky toho majetku, nějaký práva k tomu, nějaký cesty, jak prostě zjistit.
takhle, regulatorně by tohle to nebyl problém, jo, že by se tak odráželo vlastně ten podíl na té hypotéce prostě v těch tokenech, jo, v nějakých jako míře práv, které v těch tokenech budou. Nejde to úplně navázat jako na spoluvlastnictví právě slova smyslu, protože tam je jako striktní úprava katastru nemovitosti. Jo? To znamená, spoluvlastník jako bude v podstatě ten, kdo je zapsaný v tom katastru. To je možná jenom nedodělané právo. Ne? To je nedodělané právo, ale je to právo. Jo, jo, takže, ale to neznamená, že jako to nejde navázat na to, jo? Že to nebude nějaké smluvní právo. Co myslíš, že v zahraničí tam by to mohlo mít už vyřešený, nebo ještě to je tak nějak světlo? Nikdo to nemá vyřešené. Takhle, nikdo to nemá vyřešené tím způsobem, na který asi míříš, jo, ani Lichtensteinsko teda to nemá vyřešené. Když furt někde poslouchám, že Lichtensteinci už to vyřešili, že mají na to zákon, tak nemají prostě to vyřešené. Jo, to řešení je vždycky prostě najít tam tu cestu. Jo, právě ta nevyřešenost těmi právními řády, to je můj názor, ale prostě je ten největší potenciál, pokud vloženě ty právní řády nejdou proti tomu. Jo, protože tam prostě nějaké cesty k tomu jsou. Ano, není to asi pro 99% všech potenciálních investorů a zájemců, protože prostě nějaká míra právní nejistoty s tím spojena je, ale jako v rozvinutých demokratických prostě moderních zemích s nějakým právním řádem a fungováním jakž takž justice aspoň to prostě jde vyřešit. Díky za tu otázku. Myslím si, že by to klidně mohlo být něco na zakřivení banánu. Upřímně řečeno, já jsem to teda zaregistroval asi stejně jako vy. Přišlo to teda úplně jako blesk z čistého nebe cirka měsíc zpátky, jo, teď v srpnu. Vůbec nevím, jako podává se to tak, že je to údajně něco v nějaké poslední fázi před návrhem, který půjde do komise. Jo. Absolutně nechápu, jako kde se to stalo, jak se to stalo, nevím. Přiznám se, že neznám ty detaily. Celou dobu prostě posloucháme furt něco o nějakých expertních skupinách, které jim někde radí s tím, jestli Monero a nějaké anonymní kryptoměny ohrozí tady ekonomiku nebo co ohrozí. Jo, a vždycky to skončí do expertní zprávu a prostě už a nějakou akademickou diskuzi. Jo, to znamená, nevím a fakt mě překvapují ty zprávy. Přišlo mi, že ta zpráva byla poměrně taková napůl jako PR-ová, jako i nějakých těch iniciativ, které snad by se na to měly podílet, ale počkejme, co z toho bude do konce roku. Jako sledovat to budeme určitě, jo? Protože kdyby to bylo tak, jak bylo uvedeno, tak samozřejmě to bude nějaký první jako právní rámec pro kryptoměny, který jako rozhodně bychom ho měli prostě řešit i tady, jo? Protože ze všech informací, které máme, tak prostě se nestane nic moc jako tady na té lokální úrovni jako velkého. Ale může se stát na té evropské. Ještě někdo? Asi už bychom měli pomalu končit. Tady máme ještě poslední dotaz. Jaké jsou jako podmínky nebo zákony ohledně vyplat třeba? Je to možné, ne zcela, ne stoprocentně, u mzdy konkrétně, jo, ale máme jistě nějakou jako zkušenost, kde v podstatě to pojali jako takovou jako částečnou složku mzdy, jo, jde tam s tím pracovat v rámci nějaké zvané naturální mzdy. Takže neřekl vám přesně to číslo, ale nějaké menší desítky procent určitě bude možné nastavit. Jo. Samozřejmě to předpokládá jako souhlas toho zaměstnance, že to nařídí nějakým interním předpisem, ale tam, kde to jako dává ten smysl, tak se s tím, jde si s tím poradit, aby to bylo udržitelné. Prakticky tam bude muset být nějaký mechanismus stanovení prostě toho kurzu, určitě. Jo, že se tam třeba určí prostě podle čeho ten kurz bude, neměl by být arbitrální ze strany toho zaměstnavatele, ať to pak není napadnutelné, že to jakoby zneužíval neprospěch zaměstnance, to znamená ideálně, to bude prostě odkaz na konkrétní kurz, konkrétní burzy v konkrétní den každého měsíce, obvykle třeba v ten den výplatní, jo, ke kterému se to zafixuje a podle toho se to vyplatí. Tak jo, děkuji vám za pozornost. Ještě máme ještě pět minutek na další dotazy, protože druhý sál trošku prodloužil. A já bych měl taky dotaz, jestli už to tu nezaznělo, co v podstatě ta legislativa, jaké kryptoměnám někdy tak jako váhává, nebo dá se říct, že se úplně není jasné, pod co to spadá, jestli to je legální, není legální. Co byl takový největší jako oříšek, co si třeba řešil, že si klient, dejme tomu, myslel, že to dělat může a například dělat to nemohl? Měl jsi takový případ nějaký, že to bylo vlastně tak jako balancovalo na hraně?
jako asi stojí za to, nebylo to nic asi jako ultra extrémního, no třeba u toho, u těch zmiňovaných jako fondů investičních, jo, tam typicky to bylo u těch nemovitostí, jo, že za náma prostě přišel klient a řekl právě, já mám záměr, pořídil bych tady nějaký dům v Praze, kde je prostě 20 bytů, jo, a ty bych jako pronajímal krátkodobě na krátkodobě pronájmy, jo, bylo to samozřejmě deal než před půl rokem, takže to ještě dávalo docela zásadní jako smysl. A teď jsme vlastně řešili, jak to udělat. Jo? A došli jsme k tomu, že to řešení bude někde cestou nějakých třeba návazných služeb, které se budou k těm pronájmům poskytovat. Jo? Znamená, on vybere peníze, koupí ten dům, už existující, nějak ho zrekonstruuje, to je tam taky důležité, jo? Že vynaloží vlastně nějakou v podstatě jinou podnikatelskou činnost, než je pronájem, což zase jo, má nějaký přesah, že to není úplně jako podnikání v pravém smyslu. A bude tam poskytovat nějaké jako služby, nějaké třeba, že v tom městě budu moct využívat něčeho. Jo, bude to takové zážitkové Airbnb prostě, to něco na ten způsob. A tam jsme jako věděli, že jsme jako na hraně toho, že existují nějaké explicitní stanoviska k tomu, kdy to je a není kolektivní investování, ale prostě pokud to do toho jakoby dostaneme nějakým tímhle způsobem, tak se prostě můžeme dostat mimo tu regulaci. Jo? A samozřejmě tam, kde jako jsou ty hrany v té regulaci typicky, tak co je fajn, je, že se dá požádat o vlastně bezplatně tady stanovisko České národní banky, která musím říct, že jako reaguje dobře, jo? Že se snaží prostě ty věci vyjasňovat, zodpovědět, když pro ně je to jako nové, takže jde si vlastně ty věci jako předem do nějaké míry zjistit. Jo? Myslím si, že kdyby tak fungovaly jako všechny orgány státní, tak by to bylo perfektní, protože člověk by předešel jako celé řadě potom nedorozumění. Není to úplně 100% závazné samozřejmě, ale jako je tam asi poměrně menší jako riziko, že oni to změní úplně naopak. Díky. Tak ještě jednu otázku. Právně za to, to jde vlastně udělat standardně, jo, takže si jste zvykli na prostě kupní smlouva, nějaká úschova, notář, advokát, tak jako vypadá to stejně. Je tam potřeba vyřešit samozřejmě to technické zajištění. Jo. My to, jako, dělali jsme to jednou, jo, většinou bylo pár zájemců, ale nějak prostě nakonec si jako rozmysleli tu transakci v té kryptoměně, většinou asi kvůli těm objemům. I na to vlastně máme připravenou takovou službu, jako dílčí subprojekt, který se jmenuje TECIC, jo, který jsme navrhli vlastně to řešení ve spolupráci s Citadelem, což jsou pentestři, kybernetickou bezpečnost řeší naši kolegové. A bude to vypadat konkrétně to řešení třeba jako multisig. Jo. Vyžaduje to nějakou základní jako zdatnost samozřejmě těch stran, jo, ale bude to vypadat tak, že se prostě pošlou ty prostředky v kryptoměně na nějakou adresu, tak řekněme Bitcoinu, protože ten multisig jako uživatelský celkem bez problém umožňuje. Já jako advokát budu mít jeden klíč, kupující druhý, prodávající třetí a bude potřeba dvou podpisů. Jo, to znamená, v momentě, kdy se to zapíše na tom katastru, tak buď to se oni dva dohodnou, je to zapsané, můžeme to oba podepsat, převede se to, nebo jeden řekne, ne, mě se nechce, nebo jsem to ztratil. Jo, a od toho tam jsme my jako ta třetí strana, která si musí posoudit, jestli došlo ke splnění podmínek pro vyplatu z úschovy a s tou stranou, která teda to chce převést, nebo naopak třeba vrátit zpátky, pokud dojde k tomu, že je tam proto důvod, no, tak s touhletou stranou to vlastně spolu podepíšeme a vyřeší se to takhle. Jde to samozřejmě udělat tím jako triviálnějším způsobem, že prostě to budeme držet na tom účtě my a pak to pošlem. Spíš si myslím, že až se to víc rozjede, tak tohle to bude ta realita, jo, ale takové elegantnější jako řešení je s tím multisignem. Ještě na 3 minutky. Tak už jsme řekli všechno asi. OK, tak jsme to trošku protáhli. Dáme si 10 minut pauzu a já děkuju Radimovi. Jo. Díky moc.